tak významný den, který je Lestelur, a omlouvám se z toho, protože pro mě to bylo problematicky najít. Já jsem mezi debatovou vladinou a tady projížděl, ale jsem nebyl schopný najít ani kostel, ani hřiště. Takže proto jsem přijel sem asi 12. hodině, tak jsem počkal jako na vás. Ináče ve zprávě se nebo zhrnutí starostů jsme slyšeli, jak probíhala asi činnost tady toho sboru, a je pravdou to, že když otevřete pomyšlnou knihu života, jsou to možná dvě, tři generace, a předtím za něma zůstalo moc práce a hlavně chuť dělat to, co dělají oni, a spolupráci s těmi spoluobčanů, spolupráci s obecníma úřadama a provádění kulturní životy obcí, života obcí.